Voda je to nejlepší, co bychom měli na rozdíl od různých barvených, uměle dochucovaných a slazených limonád každý den pít. Těchto 11 z 29 testovaných balených vod citlivé laboratorní metody objevily stopy nebo nadlimitní hodnoty pesticidních látek. Mezi těma 29 byly některé vody, které nesplňovaly limity podle daných vyhlášek. Vybrali jsme parametry, které v podstatě běžně se spotřebitel nedozví na etiketách. Tyto nálezy jsou nebezpečné jednak pro malé děti a pro nemocné osoby. Více v pořadu A dost? Jen u nás na stream.cz.